Jsme parta nadšených motorkářů a letos jsme se rozhodli, že vyrazíme do Severní Makedonie a Albánii. První den přijíždíme do Gyoru, ubytujeme se a dáme si dobrou večeři. A tohle je naše výprava. Zleva Zbenda, Arketa, Standa, Peťa, Evča, Rosťa a napravo já, Stanley. Pak vyrážíme do večerního města, kde se zrovna koná koncert skupiny AC/DC Revival. Dáme si poslední pivko a jedeme spát, protože další den nás čeká přesun přes celé Srbsko. Doufejme, že tam nebude pršet jako minulý rok. A šup, a už jsme v Srbsku, užíváme si krásné počasí a přejíždíme spoustu kilometrů. A už jsme zase o kousek níž ve městě Niš. A poněvadž všichni mají hlad, tak jdeme na večeři a užíváme si balkánskou kuchyň. Dohání nás Marian, poslední účastník výpravy. Ráno si dáváme vydatnou snídani a vyrážíme směr Makedonie. Po cestě do Makedonie Rosťovi na dálnici dochází benzín. Než mu přijedeme na pomoc, běhne do blízké vesnice, koupí kanistřík a dotankuje. Pak ještě malá oprava přilby. No a šup, a už jsme v Makedonii, kde navštěvujeme archeologické naleziště Kokino. Výčnělky těchto zubatých skal tady v minulosti užívali jako observatoř. Nespadni, je to vysoko. Stezka na vrchol Kokina. Jsme ale mega spocení, přátelé. Ale to máme lehárko. Každý si to zkrátka užije po svém.
Menší zastávka na posilněnou, pohladit místní zvířátka, no a pak frčíme dál. Poté navštěvujeme kamenné město Kuklica. Jedná se o přírodní úkaz starý zhruba 100 000 let. O tomto místě je známá pověst, že se zde měla odehrát svatba, ale ženich se nemohl rozhodnout mezi dvěma ženami. A tak si řekl, že si vezme obě v jeden den, ale v jiný čas. Když už probíhal první obřad, přišla se na něj podívat jedna z nevěst, ta, která právě nebyla na řadě. Kdo se vdává ve stejný den jako ona, když spatřila svého drahého, že právě pojímá za svou choť jinou ženu, všechny účastníky obřadu proklela a proměnila je tak v kámen. Říkáme si, co vyrazit někam do města, tak vyrážíme do hlavního města Skopje, kde dáváme pěkný hotýlek a obdivujeme místní obchůdky. To je Burka Shop. Chce nakoupit oděvy v centru Skopje, ať přijde. No a už všichni mají hlad, tak se posilníme, dáme dobrou večeři, samozřejmě za balkánské ceny, a vyrážíme do večerního města. Z města Skopje, přezdívaného městem soch, jsme všichni absolutně unešení. Obdivujeme sochu Alexandra Velkého, ale i sochu třeba tohoto fotogenického lvíka, u kterého chce každý blejsknout. Ráno děláme ještě pár fotek na náměstí a poté vyrážíme na horu Vodno, ze které je krásný výhled na město Skopje. Nachází se zde nejvyšší kříž na světě, který dosahuje výšky 66 metrů a byl postaven k výročí 2000 let založení křesťanství. Obdivujeme místní pěstírny zeleniny, tady se asi nedováží ze Španělska. Poté vyrážíme do kaňonu Matka, kde si užíváme plavbu na lodi.
Krásně. Z kanionu pak vyrážíme na vrchol Popova šapka, 1853 metrů nad mořem. To jsem si ABS-ko. Ten to rozbil. Dáváme si sladkou odměnu a poté vyrážíme na jezero Mavrovo, kde máme v plánu přenocovat. Kde máme penzion nějaký? To je on? No tak to dnes vypadá na pěknou akci. Ráno, až bude bílý den, my domů nepůjdem, až se ožerem. A to je hodnocení za zpěv, dal bych i 10. Ráno se loučíme s vilou Betty, Mavrovským jezerem a vyrážíme k jezeru Ohrickému. Czech Republic, Česká. Jdeme vyfotit foto, víš? Panorama stává, můžem? Jo. Dobrý. Zjistili jsme, že místní hrázný je prodejce včelích produktů, tak nakupujeme propolis a nějakou ořechovku a uvidíme, možná večer bude zase nějaká party. A to je on, už láká další zákazníky, kolem jedoucí cyklisty. Přejíždíme k Ohrickému jezeru malýma vesničkama a vychutnáváme si krásy místní přírody. Zdárně jsme dorazili, neodolali krásně čisté vodě a konečně jsme se pořádně okoupali.
nakrmit místní zvířátka, ale přitom je dobré si dávat pozor na prsty. Ráno jsme trochu požmoulaní, zmuchláme stany a jde se na snídani. Zdenda ještě lepí nálepku kačera, aby bylo jasné, že jsme tohle krásné místo navštívili. Obdivujeme místní sbírku demižonů, dáváme si vydatnou snídani a poté vyrážíme do kláštera svatého Nauma. Klášter svatého Nauma byl založen v roce 905 žákem Cyrila a Metoděje. Svatý Naum je zde v místě taky pohřben. Následně projíždíme Národní park Galičica a přijíždíme k Prespanskému jezeru. Dáváme společné foto. Nějaké to panorama a poté míříme směrem do Albánie. No a šup, a už jsme v Albánii. A tohle je řada u bankomatu na leky. Asi všichni mají strach, jestli večer bude na pivo. Tak to byla krása. A první ubytování v Albánii je na malé místní farmě. No teda, to se někdo má, my už máme taky hlad po té cestě. No a taky jsme se dočkali dobré večeře. No a šup, a za chvilku byla snídaně.
Dalším naším cílem jsou přírodní termály Banyat Epenies u Permetu a tak se k ním přesunujeme krásnou albánskou přírodou. Zdárně jsme dorazili do termálů a protože nám zůstal nějaký čas, tak jsme si dali malou endurovložku, aby jsme si tu koupačku zasloužili. A tady je ta zasloužená odměna. Konečně se pořádně schladíme a osvěžíme. Po super koupačce vyrážíme k moři. Původně jsme měli nasměrováno do Sarande, ale motorkář, kterého jsme potkali v termálech a jezdí do Albánie 20 let, nám poradil, ať jedeme do vedlejšího malého městečka Borž. Tak ho poslechneme a náš cíl je jasný.
Tahle část cesty kanionem je nová asi 2 roky a není zatím nikde zmapovaná. Součástí trasy do města Borš byla i tahle malá hospůdka s čerstvými lípami, takže jdeme na ně. A tohle už je malebné pobřeží městečka Borš, kde jsme se ubytovali na hotýlku a dali opět koupačku. Toto uteklo, už jsme v půlce naší motodovolené a v příštím díle pojedeme do Xamilu a poté přes hory do Durrës a z Durrës přes Prokletije do Kosova a Srbska. Dáme si ještě véču a jdeme spát. Tak zatím, čus.